Ahoj, máme tady další neděli a vítáme vás u dalšího Rozkecana. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Vilko, ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska budeme rozebírat spoustu témat, klasicky jak jste zvyklí, Lobotka, United, Henderson, Xavi, Valverde, Marquinhos, Sarri, Cutrone, Tottenham a Africký pohár národů. Takže začneme asi Slovákem v Neapoli, já to asi nechám tobě, je to Slovák, tak můžeš začít, Lobotka do Neapole. Takže jde vlastně o druhou posilu Gattuza jako trenéra Neapolu a za 25-ročného slovenského reprezentanta vlastně zaplatili 20 miliónov eur, čo je na české pol miliardy, asi tak. No a ďalšie 4 milióny vlastne sa zaplatia v prípade nejakých bonusov, ktoré nevieme aké sú, ale v nejakých bonusoch. Zmluva je do roku 2024. No a Lobotka vlastne prichádza zo Celty, kde odohral 90 zápasov. No a... A nedal žiadny gól. Nedal žiadny gól. A tak je to záložník, stredný, defenzívny. Mm-hmm. To by som až tak nebral tragicky. Ja to neberu tragicky, jenom informácie. Dosť ma to... Nie, že akože prekvapilo, lebo o tom sa už proste špekulovalo, bolo to takmer tutovka. Ale aktuálne má, by som povedal, Neapol dosť veľký pretlak stredných záložníkov. Aj keď je pravda, že oni častokrát hrali 4-4-2, takéto klasické oldschoolové. Ale aj tak proste mi príde, vieš, Žilinský, Alan, Ruiz, Lobotka, Deme, ako nová posila z Lipska. To je 5 hráčov kvázi, ok, môžeme povedať, že na 4 posty, ale určite proste napravo proste bude či už Lozano, keď sa konečne uzdraví, alebo Kajechon hraje na ľavo Incíne, proste príde mi tam strašne veľký pretlak tých hráčov momentálne v strede poľa. A ono sa očakáva podľa mňa, že jeden odejde. Tam ja som akoby slyšel... Myslíš, že strelia Ruiza? No, o tom som čekal. Jestli bude do Reálu, nedivil bych sa tomu. Uvidíme. Ale já počítám s tím, že když podepsali dva střední nový záložníky, tak jeden určitě odejde. Je nesmysl podle mě, aby měli takovejhle úplný přetlak v té záloze. Lebo jako víme jich tam jakože dať čtyroch, dajme tomu, že dáme do středu pola, víš, dáme Alana například s tím Lobotkom, naľavo dáme Žilinského, napravo dáme Ruiza. Oni tak běžně hráli, jako je to v Chile. Ale... Ne, ale vždycky hrál aspoň jeden křídelník. Vpravo hrál většinou Kajechon. V tomhle 4-4-2. Ja som videl zápas, že hral aj napravo Ruiz hral napríklad, bolo to tak. No ale OK, ale bolo to úplný minimum prípadu. Jo jasné, ale akože vieme to tak postaviť, kľudne, že vieme využiť 4, ale na úkor... A další vec je, že tohle sa hralo po Ancelottim. To je druhá vec, ale aj myslím, že Gattuso tak prvý zápas hral 4-4-2. To neviem, to som nevidel jeho první zápas, takže to upevnotí nechce, ale viem, že pod Ancelottim sa 4-4-2 hrálo. A tam, jo, tam hráli tímhle bylo pravidelně. Uvidíme, já jsem za to jako rád. Schválně si můžeme jako hrál Gattuso v prvom zápase a v druhom, v treťom. A uvidíme, ale myslím si, že prvý zápas určitě byl 4-4-2. Každopádně určitě velká cena. Jakože 20 mega je dost, plus tam jsou vlastně bonusy, že to ve finále může být 24 mega, to není vůbec málo. Je mu 25 a pořád má podle mě potenciál jednak se prosadit do základní sestavy, čemuž dost věřím. A uvidíme, když se prostě prosadí v Neapoli, tak teoreticky ta cesta může být i výš. Jako víš, že pořád má dost času na to, aby se klidně ještě někam posunul, ale myslím si, že Neapol, když se vrátí do těch časů, jaký měli výsledky pod Sarim, tak to by byl luxus, kdyby tam hrál Slovák, no. Současná Neapol na tom úplně tak dokonale není, no. Ale to vlastně i náhrada za toho, že jo, za Hamšu v Neapoli. Nebo ne úplně přímá náhrada, ale je to prostě zase Slovák v Neapoli. Já si myslím, že i tohle mu mohlo dost pomoct. Víš pozice Hamšíka. Takže tam prostě chtěli nějakého Slováka místo něj. I když typologicky je úplně jiný. Pozerám akurát teraz, Hamšíkovi sa ešte vrátim, pozerám teraz zápasy s Láciom a s Interom, to sú vlastne posledné dva ligové, už tam hrali 4-3-3 a hral Žilinský, Ruiz, Alan, proste iba títo traja.
No a keď si pozrieš tú lavičku, tak tam poriadny stredný záložník, je tam ešte Elmas, Macedónčan mladý, ale inak tam nejaký stredný záložník už nie je, Gaetano je ešte mladý Talian, ale proste inak tam chýba možno tá šírka kádru. Ale tak mi príde 5 hráčov na 3 posty. Ja no, si myslím... No by to možno aj šlo. Takhle, teoreticky jo. 6 hráčov, pardon, ešte Elmas, jeho treba rátať. No, ale hlavne ide o to, že Neapol není klub, ktorý kupuje za 20 mega hráče na lavičku, určite ne. Oni nemají no takové finance, aby si tohle mohli dovolit. Takže pokud Lobotka přichází za takovýhle peníze, tak s ním počítají do základní sestavy. To neznamená, že se 100% prosadí, ale za tyhle peníze s ním 100% počítají do základní sestavy, protože když se podíváme na nákupy Neapole, tak oni nenakupují za hodně peněz, víš co? Schválně podívám na jejich přestupy, ale oni nenakupují právě za moc. Jak mu ty věříš v Neapoli? Hodně. Mně se Lobotka strašně páči jako futbalista. Malý, výborný dribling. Defenzivně výborný, tvrdý, fajn hráč. Ke komu bys to třeba přirovnal? Jakože ze zahraničí, víš? Jako z těch úplně top třeba. Z úplně top? Mně se páčilo, jako ho prostě přirovnávali, že to je vlastně Kante z Technikový městu. Okej. Okay. Tak to by bylo, ale to jako vážně šlo. To by bylo jako vážně šlo. Jiný bůh, no. Jako no. Kdyby to bylo Kante s Technikou Iniesty, no, tak ho kupujou za hodně nevelký nesmysly, no. Jo, ale tak si to povedal, no. A tak to šlo prostě po internete. No. Nelebo je taký nízký, prostě pracovitý. No, jasný. Ale fakt je dobrý, jakože z loptu na nohe. Nebojí se aj vyvěz loptu. Ja som sám vedavý, že kde ho tam budú dávať. Jo, inak tady koukám na ty přestupy Neapole, tak jako hráči, ktorí väčšinou nakoupili za víc, tak hrajou. Za 30 koupili Fabiana Ruize, Lozano, ale ten nehraje kvôli tomu, že je zranený. Potom Manolas, že jo, Meret v brance. Takže všechny tyhle, ktorí koupili jako za víc, tak hrajou. Jediná výjimka je Simone Verdi. Ten přišel za 25 z Boloni a úplne sa ako nepovedal. On už odišiel. No, no, ale jde o to, že sa tam ani jako celkově neprosadil. On ani vôbec nehral. Ale skoro vôbec. Něco odehral. Bude mať pár zápasov odohraných. Ja som ho ako v pár zápasech videl, takže ako určite nieco... Ale z lavičky asi nie? No určite, jasne. V základu ne. Poďme, kolik má za Neapol. 24 zápasů za 2 roky, no. Nebo vlastne za 1 rok jenom. To odehrál práve Ranec, ako. Ale všechno z lavičky skoro. Víš, má no, sice 22 zápasů, ale 700 minut v sérii A. Což je jako dost málo. Ale to ani minutu a to odešel už, jo. Teďka je v Turíně. No jasné, to vím, on odešel. Na hostování respektive, no. Takhle. Myslím, že tam je opcia dokonce. OK, takže Lobotka má relativně slušnou šanci v Neapoli. A podle mě dost velkou konkurenci. Ale hlavně velkou konkurenci. Ale myslím si, že šanci má na to, aby se prosadil do základu. Určitě. Schopnosti na to má taky. Tak teoreticky uvidíme. Co mě zajímavé, 6 záložníků na 3 posty, zajímavé. Je to hodně, já si myslím, že jeden musí odejít. Já si nemyslím... To myslíš, že Alan, Žilinský, Ruiz? Ruiz je asi taky nejvíc nahypovaný z nich. Právě, já věřím tomu Ruizovi. Ono se hodně bavilo o Alanovi do Paříže, ale to je třeba rok zpátky a oni už od té doby koupili Herreru i Iganu. Takže tam si myslím, že už typologicky už ho tam nepotřebujou. Nevím, kde bych si Alana... Jako Alan v jednu chvíli ten jako byl taky hypovaný hodně, no. Ale... Momentálně si ho moc neumím nikde jako představit, že většinou spíš se hledají ty kreativní hráči. Já dávám spíš šanci tomu Ruizovi, no. Takže uvidíme, jestli ho nakonec teda jakoby odkoupí, anebo, já pro Lobotku si myslím, že tohle bude hodně klíčový, jestli ho odkoupí, nebo respektive jestli Ruize prodají a odkoupí ho někdo jiný, anebo jestli bude muset být v takhle velký konkurenci, no. To bude asi dost rozhodující. Či? Souhlasím. OK. Manchester United zrušil kemp v Arábii.
Solskjaer se k tomu vyjádřil. Měli jsme v plánu jet na Blízký východ, ale zrušili jsme to. Místo toho dám hráčům pár dní volna. Přestávka je pro všechny důležitá. Do té doby nás čeká 5-6 zápasů, ve kterých musíme získat potřebné výsledky a potom můžeme odjet a nadýchat vitamin D. United čeká v Premier League pauza od 2. do 16. února a stejně jako loni, kdy zamířili do Dubaje, měli znovu v plánu soustředění na arabském poloostrově. Avšak poté, co Američané začátkem ledna zabili v Bagdádu iránského generála Soleimaniho, změnilo vedení názor. Irán v odvetě zaútočil raketami na irácké základny, na nichž působí vojáci USA. Krátce poté navíc v Teheránu sestřelili ukrajinské dopravní letadlo, na jeho palubě zahynulo všech 176 lidí. Asi to dává smysl z nějakého bezpečnostního hlediska. Určitě. Zase na druhou stranu mohli jet úplně někam jinam, jo, jako nemusí to dělat vždycky v Arábii, mohli jet jako úplně kamkoliv jinam, že jo. Ale... Ale zase kde, věš? Tak jako... Potřebuješ teplo? No. A ne jíst někde daleko. Úplně daleko, prostě na odstrel, prostě, nevím. No jasný. Hele, nevím, do Austrálie, víš, je teraz úplně nezmysl, jako jo, ty vole, že to precestuješ. Ale ona taky jako třeba prostě Dubaj není jako úplně blízko, ne? Tak ne, ale to blíž jak Austrálie. To jo. A já teďka nemám v hlavě úplně, nebo... Spodil, no. No to je jedno, prostě jako... Teoreticky si není myslím, to, no. Není to jako, že úplně že blízko, ale okej, to Dubaj, víš, no, víš, jak to je prostě prachy. Jo, no já vím, no, já to vím, ale tak stejný prachy můžou dát v Americe, víš co? No ne stejný, ale jakože nějaký prachy určitě taky dají v Americe. A mají tam sponzory určitě taky, že jo. Ale počasí asi rozhodlo, podle mě. Víš, letníkem v zimě chceš. No, já to jako chápu, ale takhle, my se bavíme, jestli lepší Dubaj nebo Amerika, OK, v tom případě Dubaj kvůli financím, ale na druhou stranu je lepší Amerika a nebo Manchester. Víš, že oni tam nejeli nakonec, nebo nepojedou tam, víš, takže oni zůstanou v té zimě. Jakože. A proto říkám, že mohla si vymyslet jiná varianta, když teda tahle padla, tak se mohla vymyslet jakože nějaká jiná, podle mě to zase tak jako velký problém není, protože na to mají stále... Prostě mají na to furt více jak 14 dní, že jo? A no, to určitě už se rozhodlo dřív. Tak podle mě jakoby je docela reálný něco takového sehnat, jakože já prostě... A pozorám teraz, že prostě na Floridu asi mohli jít v Chile. No. Sobota 24, pekných. Aha. To není až tak bad. No to jako není, ale zase, no to je prostě... Jaká má vždycky takovýhle zprávy, jsou ty vole z United. A nejsou. Ale jo, a dobře, a co, víš, co mě zajímalo? Kdo se o tohle stará, jaký člověk se o to stará, a v momentě, kdy teda nevyjde ta Arábie, tak jakože co se řeklo? Tak se řeklo, no nevyšla první možnost, tak nic dělat nebudem. To je jakože jak s přestupama, víš, nevyjde ti prostě první nákup, tak radši nikoho nekoupíš. No. Nebo co bys udělal ty? Tak plánování už musí být určitě dopredu s tím, že OK, zrušili to nedávno, veď toho iránského prostě generála zabili před 2 týždňami, myslím. Čiže oni to zrušili iba někdy teraz. Mm-hmm. A nevím, jako neverím tomu, že by zase bol problém v nějaké logistike, bookingu hotela a v takýchto veciach. To zase neverím tomu, že by to United jako velký klub prostě nedokázali zabezpečit. Pokud mají vedení nějakého schopného člověka, tak určitě ne. Jakože, víš, ono mělo se tam jet kvůli tomu, aby... Ani nějaké ihriska, také to věci, no, tréninkové zázem, to vole, by malo být v Chile. To ty vole Manchester United, to není absolutně žádný problém. Prostě jasně, musíš na tom pracovat, musíš obvolat pár lidí, potrvá to nějakou chvíli, ale určitě to nebudeš vyřizovat 14 dní, že jo. Víš, no, co? Jasne. A hlavně, ten point toho celého bylo jet do tepla, načerpat energii, je tady pauza. A co se místo toho stane? Tak OK, tak ten plán nevyšel, no nevadí, tak budem v zimě, pohoda, když se nic nemůže, hlavně, že nebudem muset nic dělat. Víš, že toto je vždycky... Budeme stávat sněhuli jako. No. Víš, jakože... Se vždycky rozčilím zbytečně, že tam dělají všichni píču, vole. A pak to tak dopadá. Takže tak. Takže... Ještě něco. No nic. A není to tak? Je to tak, já vím, ale jsem tak ještě něco.
Ako ja súhlasím, vieš, on. O. Co? Chcel som podripnúť, že ti ešte nejak si do nich kopneš. No, nemusím, oni už sú dosť prdeli. No, ešte Young odišiel. No. Dáme toho Younga rovno teraz, alebo si no, necháme nakoniec? No, dej ho tam. Ešte, že prič už. Takže Ashley Young, môžeme povedať, že už oficiálne odchádza z Manchester United. Minulý týždeň sme riešili, že možno odchádza, teraz vieme, že už odchádza oficiálne. Mm-hmm. Sú už proste fotky z letiska z Talianska, potvrdil to aj Solskjær. Young posledné zápasy nehral. Čiže Young ide skutočne do Interu Miláno, proste bojovať o titul. Podpíše zmluvu na rok a pol a slova Solskjæra môžem nejako preparafrazovať, že on tam kvázi dostane ako keby dvojročnú zmluvu povedal a že oni mu proste už neboli ako keby ochotní dať alebo sľúbiť mu to a takéto veci. Čiže, a že chcel aj novú výzvu. Takže Young je do Interu, v lete bude mať 35 rokov, čiže on bude mať reálne zmluvu skoro do 36 v Interi, čo je akože masaker. Ale tak je to Inter, treba to asi tak brať, že proste United bude ich farma, pôjde tam ešte asi v lete Matič. A mohli by zobrať ešte aj ďalších, ako ja by som sa nehneval. Obce na lekcii sa nejaká. No, mohli by. Ale čo mňa osobne tak trošku, nie že akože sklamalo, alebo tak nejako, ja proste ak hráč odíde, poviem OK, bol si tu, nevyšlo, OK, obetoval si klubu veľký čas. OK. Držím ti palce, nazdar, ale trochu ma tak šokovala tá taká nostalgia možno, alebo ako to nazvať fanúšikov United, ktorí proste zrazu venovali Youngovi obrovskú pozornosť, pri tom posledných 5 rokov proste, kým za iné kluby proste behali po, ako krajní beci, ja neviem, hráči ako Marcelo, Carvajal, Alba, proste Walker, teraz beha Arnold, Robertson, nám tam behal Young, proste boli sme suverénne najhorší klub, aký kedy bol United. A ešte teraz Young ide niekomu chýbať, ako nehnevať sa na mňa, ale za mňa je to trošku crazy. Ja jakoby tyhle komentáře jako nečtu, takže jsem se k tomu naštěstí ani nedostal, protože kdybych kámo četl tyhle komentáře, tak nic neřešíme, jako víš, kdybych třeba četl ty internetové diskuze, tak každý rozkecáno řešíme jenom internetové diskuze, protože tam je. Ako OK, že pojem OK, Young bol si tu, nevím, 9 rokov, OK, niečo si pre náš klub urobil, OK, maj sa, ale ešte také veci, že podal jo, si hele, takhle, já jsem takéto měl, veci, proste nie. Já jsem měl s Youngem asi 3 fáze. První byl jsem rád, že přišel, druhou absolutně jsem ho nenáviděl, protože byl totálně tragický na křídle. A třetí, přesunul se do obrany a začal jsem ho mít relativně i rád, protože bojoval, bylo vidět, že mu na klubu záleží a nechal na hřišti všechno. To, že ty výkony nebyly vždycky ideální, je pravda. Na druhou stranu na tom Bekovi se hodně jako šel nahoru, oproti tomu křídlu, na tom křídle byl fakt totálně příšerný. To bylo absolutně šílený, co tam předvádí. Za mě mal jednu sezonu dobrou pod Van Gaalom na tom Bekovi. Mm-hmm. Ale potom ty jako sezóny, nech se mi nikto nehněvá, ale nám tam behal Young a ostatní tam behali hráči o 4 úrovně vyššie. Jasně. To, že bol jednoký medzi slepými, OK, to beriem, pretože možno ešte okolo neho behali ďalších XY tragédov, ale Hele, s tím souhlasím, neviem. Ale měl jsem mnohem menší problém s Youngem v obraně, než třeba se stoperama, který byly ultra tragický, nebo s Matou na křídle a podobné jízdy. Takže myslím si, že tam bylo víc jako problémů. Takže já na Younga nemám jako nějak špatný vzpomínky. Já jsem spíš rád, jako určitě jsem rád, že odchází, stoprocentně. Protože já už jsem se bál, že mu zase dají smlouvu i příští rok. Jo. Takže já jsem za to. Já osobně jsem odcel preč už asi před 4 rokmi. To já zase ne. Hele, já si myslím, že před letošní sezónou, před začátkem letošní sezóny by byl správný čas na jeho odchod. Já si myslím, že rovnako jako Valencia. Cože? Že jako Valencia. No jasně. A já si myslím, že neříkám, že celou dobu měli by v základu. Měl tam být někdo lepší a oni měli být jenom jako náhradníci. Ale jako ty náhradníci, tak si myslím, že to dokázali zkrátka splnit, akorát dostávali až moc příležitostí. Ale já proti Youngovi jako moc. No, já proti, ale nemám jako nic, víš, žádnou zášť proti Youngovi, že bych ho třeba neměl rád nebo tak. Já prostě nehovorím, že ho nemám rád, ale
Ako príde mi to také strašne proste, no. Jo, ale tak to je ako takový... Keby odchádzala legenda, ty koksy. No, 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 to zase ako pozor, no. Pomalinku na tie legendy. No vieš, mne ako toto vôbec nereže. A ešte dodám, že za mňa bolo úplne smutné, že my sme ešte v minulej sezóne dokázali postaviť obranu Valencia, Jones, Smalling, Young. A to ma tak vytáčalo, že títo štyria hráči tam v týme ešte stále boli. Souhlasím, no. Bolo niečo neskutočné. Ostatní tam už mali proste fandajkov a neviem akýchto hráčov. A my sme po XY rokoch vedeli postaviť ešte Fergusonovských hráčov Young, Smalling, Jones, Valencia, ktorí neprekvitali žiadnymi výnimočnými hernými kvalitami v tých rokoch už. A my sme ich tam ešte po 6 rokoch od odchodu Fergusona vedeli podstaviť, lebo ich tam nikto nebol schopný vyhodiť. Jo. To sú veci, ktoré ma neskutočne vytáčajú. No, proste. To máme stejný. Myslím, lebo keby to boli fakt super hráči, povieš si, OK, veď sú tu 6 rokov od odchodu Fergusona, ale sú fakt dobrí. Mm. A títo 6 za mňa dobrí fakt neboli, ale stále v tom týme boli. Mm-hmm. A to bolo niečo, čo ma fakt akože nasralo vedieť. Tak ako dobrý je, že Valencia už je pryč, teďka i Young. Vlastně Smalling taky, i když jenom na hostování zatím. Jones nehraje. Jones naštěstí nehraje. A snad půjde v letě. To jsou fakt také kroky, které... Snad půjde v letě taky pryč. Jo. A já očekávám, že na Smallinga jdou docela dobrý reference, takže já počítám, že ho v letě taky někdo koupí. Pokud to nebude Řím. No, to doufám. Takže já počítám s tím, že tady z nich nikdo asi nezůstane. Mhm. Mohlo to byť o 3 roky skôr, ale dočkám sa možno v roku 2020. Možná. Možná. Uvidíme. Deš trojec. Henderson anglickým futbalistom roku. Záložník Liverpoolu bol zvolený najlepším hráčom anglického národného týmu v roku 2019. Záložníka ocenili fanúšikovia za výkony pri postupe na Euro, v treťom mieste v Lige národov, no a tak, no. Druhý skončil Sterling, tretí Kane. Teraz neviem, či to je akože anglický futbalista roka iba za národný tým? To si nejsem istý. Alebo no. Celkovo. Taky si nejsem istý, no. Lebo potom sú tu štatistiky akože normálne z ligy. Uh-huh. A tam nech sa na mňa nikto nehnevá, ale Henderson nemôže byť nikdy pred Sterlingom. No ježiš. Jasně, že ne, ale to je udělaný jenom kvůli tomu, že hraje za Liverpool, víš co? Je to kapitán. Takže tak. Kamo, Sterling vyhrál zase ty 3 trofeje. OK, oni vyhrali Ligu majstrov, ale vyhrál 3 trofeje. Já a vím, statistiky a Sterling je úplně jinde, kamo, nemůžeš, jako jsou to typologicky jiný hráči, ale to je úplně jedno. Ale keď si dáš prostě overall, tak Henderson má 81 a Sterling má 88. Jo, ale o to vůbec nejde, to je nejméně podstatná. Víš, ale jako prostě jak vám porovnat, no. No porovnat ten rozdíl jsem musel. Ale ne, tak, musel ale nemusíš mare do toho tát FIFU, že jednoduše je porovnáš, jak Henderson dokáže uprostřed hřiště udělat dobrou práci, ale nic extra navíc ti nedá. A Sterling sice na jiném postu, ale dá ti něco extra navíc, kromě toho, že odvede to, co musí. Jednoduchý porovnání a proto řadím Sterlinga víš. Prostě Sterling patří k nejlepším křídelníkům na světě, Henderson nepatří k nejlepším záložníkům na světě. Tak. Může být. Jo, lepší než s tím overallem, no. Mně se páčilo to FIFA overall, to je také jo, pěkné, to věř. Bylo krásný, no. Chválím. Teraz budou otázky, víš, dáme na oskecánu. Vilko, kolko by stal overall Youngovi? No, ty vole. Xavi... No, jo. Takže za teba určitě Sterling těž, aby jsme to nějak uzavili. No jasně, Ježíši Maria, to jsem jako nečekal, že by někdo jako řekl něco jiného, ale známe tyhle ankety, tam je možný úplně všechno. Každopádně další téma. Xavi přiznal, že dostal nabídku z Barcelony. Jdem ho citovat. Ano, je to pravda, že jsem od Barcelony dostal nabídku. Předložili mi Erik Abidal a Oscar Grau, ale nepřijal jsem ji. Podle mě to bylo všechno moc unáhlené a také se domnívám, že ještě příliš brzy na to, abych trénoval Barcelonu. To ale neznamená, že nezůstává mým snem být jednou trenér Barsy. Xavi dále uvedl, že poslední dny pro něj byly až moc hektické, díky čemuž tak trochu ztrácel koncentraci na svoji práci v Al Sadu.
Je fakt, že jsem v poslední dny na práci v Al-Sadu moc nesoustředil, ale teď je všechno pryč a já budu plně koncentrován až do konce. Vyjádřil se k tomu i Iniesta, on sám ví nejlíp, zda je připravený nebo ne. Kuman i Xavi v Barceloně působili. Jeden z nich má více trenérských zkušeností, ale to není rozhodující. Vyjádřil se k tomu i nový trenér Barcy Setién. Všechno se to stalo tak rychle, včera jsem se, on se nevyjádřil k tomu, to je jenom jeho vyjádření k tomu, že se stal trenérem Barcelony. Všechno se stalo tak rychle, včera jsem se procházel po vesnici obklopený kravami a teď tady sedím jako trenér Barcy, kde povedu ty nejlepší hráče světa. A ten zbytek už tam asi dávat, jakože nemusím, to už jsme řešili v podcastu přímo o Barceloně. Takže spíš můžeme jenom toho Xaviho, toho myslím, že jsme v tom podcastu o Barceloně neřešili, ne? Nebo řešili? Řešili jsme tam s tím porovnaním, s tím Zidanem jsme to řešili. Aha. A také to, že koho mohli akože zobrať, a ja som povedal, že možno mohli to brať k Xaviho do konca sezóny ako dočasného a potom mu dať zmluvu po prípade. Tak sme to nejako načrtli, ale nič extra sme to nejako nerozumeli. Jo, což do toho dočasného by Xavi 100% nešel, když teďka nešel ani do toho trvalého, že jo? No, tak teraz to už je jasné. On má takovou pozici, že nemusí. On je absolutní legenda, akože absolutní, takže on si to zkrátka může dovolit a mne sa i tenhle prístup líbí. Mně se líbí ten přístup, že nešel hned do toho, ale chce se připravit a OK, můžeme si říct, jo, prostě připravuje se ty vole v Al-Sadu, což není úplně ideální příprava, ale myslím si, že nějaký trenérský zkušenosti tam minimálně v práci s hráčem je to zkrátka něco jiného, to je první věc, něco takového tam získá a nebudou to zkušenosti, které by potom nějak extra využil v Barceloně, ale co se týče toho vedení týmu, tak je to zkrátka něco jiného a zároveň souhlasím i s tím, pokud by někdo říkal, že může jít trénovat Bčko Barcelony a že tam dostane víc zkušeností. Souhlasím s tím, ale myslím si, že on tam kromě toho, že tam trénuje, tak tam bude mít i nějaký biznesy, takže to bude dávat z tohohle pohledu nějaký smysl. Ale jedna věc, proč si myslím, že to odmít, spíš než že by na to nebyl připravený, tak si myslím, že on tam má v kádru pořád ještě spoustu kamarádů, se kterýma hrál. A teď on by vlastně byl v té pozici, kdy Barcelona potřebuje nutně čistku, nutně potřebuje totálně vyčistit ten kádr. A on by musel vyhazovat svoje nejlepší, nebo jedny z nejlepších kamarádů. Víš, ty, se kterýma celou kariéru hrál, pořád. A on by musel být ten, kdo je vyhodí. A teďka otázka, mají ty hráči dostatečnou sebereflexi? Víš? Mají nebo nemají? To nevíme samozřejmě, to nechci jako odpověď, ale mají dostatečnou sebereflexi? Víš, tohle může být jeden z těch problémů, nebo jeden z důvodů, kvůli kterým to Xavi třeba odmítl. Může být. A možno fakt ještě nechcel. Může být. On trénuje Al-Sadd pol roka. Mm-hmm. Já jsem si dneska o něm hledal statistiky, lebo jsem jich dával do včerejšího videa, které vyšlo. A on zatím v tom Al-Sadě je třetí, odkaučoval 19 zápasů celkovo. Má 11 víťazstiev, 1 remíza, 7 prehier a stráca 9 bodov na tým. Vieš tam, kde šiel Mandžukić, Al-Duhail? No. A inak mimochodom tento tým vieš, kto trénuje? Trochu odbočím. Kto trénuje ten Al-Duhail s Mandžukićom? Neviem. Boáš? Rui Faria. Fuck. Rui Faria. Ne, Mourinhov asistent? No. Okej, tak to je frajer, ty vole. Ten mi trochu chybí, ty jo. Čiže to len taká bokom informácie, a čo týka Xaviho, môžeme povedať, že ak sa nestane nič veľmi zvláštne, a ľudia môže aj v tom Katare nejako prepadnúť, môžu ho vyhodiť, tak vyhodiť. No. Tak bude asi ďalším manažérom Barcelony, po Setiénovi. Je to určite hodne pravdepodobný, no.
Je to určitě hodně. Ak by možno neprišlo nějakému scénáru, že Guardiola se chce vrátit a také to no, něco. No, to si nemyslím. Já si myslím, že pod současným vedením se Guardiola nevrátí. Pochybuju o tom, hodně o tom pochybuju. Tak si myslím, že je dost velká šance, že Xavi další ponuku přijme a stane se dalším manažérem. Ako ho oslovili už teraz. On mi povedal, že borci vie, keď čo ešte teraz nie. Aha. Tak ak by to nevyšlo s tým Setienom, tak myslím si, že by do toho už išiel potom. Jo, to už jo. Ja si aký myslím, že jo. No. Dvakrát by to neodmietol. Souhlasím. Že sa ho nebudú pýtať dokola. No jasne, souhlasím. No. Je to tak. Hele. Čiže asi uvidím, jak Xaviho proste ako manažéra yes. Barcelony. Raz. No tak jednou naprosto určite. Jakože o tom žádná. A ja fakt si myslím, že proste to bude potom Setienovi. Uvidíme. Hele, jenom nahrávam video na dnešek z toho, jo. No prostě video, co dneska vydávám. Tak jenom můžeš jakoby pokračovat. Jenom abys to věděl. Jo? Jo. Já pozerám, či máme něco jakože v uzavretej skupině, či tam něco jsme náhodou nepreriekli, alebo něco také. Protože chlapci zo skupiny to počúvajú vlastně opět live. V pátek. V piatok o 5. Akorát takže... tuto nemají čaj. Nebo mají? No. Ty si mají čaj. Neviem, či majú čaj alebo nemajú, ale pozerám, ale nejak tu nič není, čiže nezabudli sme žiadnu info ani tak. Okay. Čiže aj to vlastne sa dá, počúvajú rozkecano live. Stačí kliknúť vlastne na náš kanál, máte tam tlačítko pripojiť sa, vyberiete si druhú úroveň podpory a môžete ísť. Čiže ďalšia téma, Valverdeho faul pochválil aj Simeone. Jedná sa o zákrok Federica Valverdeho z Realu Madrid na Moratu vo finále španielského pohára, kedy ho vlastne Valverde v predĺžení, úplne niekedy v závere, ale akože v posledných minútach predĺženia ho Valverde skopol Moratu. Dostal červenú kartu. Atletico kopalo iba priamy kop, Trippier netrafil. Následne Real vyhral na penálty, myslím, 4-1. A získali super pohár. Čiže dosť kľúčový zákrok urobil. No a pochválil ho aj Simeone, ktorý povedal, že bol to rozhodujúci okamžik zápasu, pretože kdyby akce pokračovala, tak sme pravdepodobne dali gól. Tak by sme pravdepodobne dali gól. Řekl sa mu, aby sa s tým netrápil, že na jeho míste by sa každý zachoval stejne. Udelal, co udelať musel. Valverde. Neudelal som peknú vec, ale nic z neho som delať nemohol. Moratovi som sa omluvil, aj kde som rád, že sme pohár vyhrali, tak predsa len sa trochu stydím, ale spoluhráči i tréner mi podporili a zastal som je i Simeone. A takové gesto by každý neudelal. No, to bolo pekné asi. Jo, určite. A myslím si, že sa nemusí hambiť ani nič, proste urobil fakt dobrú vec. Horšie by bolo, keby sa ten hráč zranil. No, to je ono. To by, teraz si povieš, OK, urobil čo musel, ale keby sa zranil, už by si na to pozeral proste trošku inak. Že proste on ho zranil, hej, nedaj Bože, by si Morata niečo urobil vážne. Tam by to už bolo také, že OK, urobil čo musel, ale zranil ho. Chvála Bohu ho nezranil, tak aspoň to. Ale akože urobil asi dobrú vec, to sa zhodneme, no. Fauly patria k hre, taktické fauly už určite. To bol taktický faul proste. Souhlas. Ja osobne som si úplne spomenul pri tom faule také legendárne video, opäť sa trošku vrátim k United, ale tak... Solskjaer, ne? No, presne tak. Asi pamatujem Newcastle, no. Proste Solskjaerov šprint možno od polky ihriska a taký zákrok zo zadu na toho hráča. Ale... No brutálny zákrok. Hej jo, ale za mňa je tohle absolútne v pohode, naopak ja som ho za to miloval. No, ako ja si nepamätám, aký bol výsledok alebo také niečo, ja som ho proste ešte malý zasran, ale... Ale takhle, ja som nekoukal som... Mal to proste napozerané na YouTube. No jasne, ten zápas som samozrejme nevidel, ako. Ale... Ale ako vieš, o čo ide, nie? No jasný. To je brutálne, ako tam zadus. Ale ono akože kopol vyslovenia až hnusne, to bolo aj zakerný fal. Ale musel asi. Musel, bolo to skrátka, on bol poslední možnosť, no. No. A nepamätám si, koho tam sejmu to... Ty vole, to nevím, ale vím, že to byl někdo z Newcastle, ale kdo konkrétně, to nevím, no. Jako v pozici Solskjaera teďka, myslím.
Jo. A čo sa týka Valverdeho, tak som veľmi rád, že Real Madrid našiel svojho záložníka. Pretože Valverde hraje fakt výborne. Asi tak. Ok, poď ešte jenom začít to další téma, prosím tě, já už to přidávám, ale už to skoro mám. Nechceš nič povedať k tomu? Zákroku? Urobil by si to isté asi. Já jsem moc nevnímal popravdě, protože jsem naklikával všechny videa a kontroloval jsem ještě to video. Takže jsem se soustředil. No pekně, pekně. Co pekně? Zhejtujeme tě v komentároch. Jo, jen mi nandej. Ok. Ale snad to video je v pohodě, já už to jdu vydávat. Tak jenom přečti a už pak jsem ready. Takže ďalšia téma, Marquinhos predĺžil zmluvu s PSG. Veľmi pekné vyjadrenie, inak dál uvidíte za chvíľu. Respektíve budete počuť. Podpísal zmluvu platnú do roku 2024 a povedal: pokud tohle všechno i nadále pôjde správnym smerom, ja tady budu nadále šťastný, vyhrajeme všetko, co budeme chtít, fanoušci mi budú i nadále milovať, tak proč by som tu nemohol zostať do konca kariéry? Čiže on dal si akože tri podmienky, že jednak tu musí byť šťastný, jednak ho musia fanúšikovia milovať a jednak musí vyhrať všetko, čo sa dá. Čo je asi nemožné, čiže môžeme asi verejne povedať, že Marquinhos tam neostane do konca kariéry. Pretože dať si to také tri požiadavky je podľa mňa akože fakt crazy. Ja som to presne v tých filkovinách rozprával, presne ten istý citát som našiel. Aha. A ako fakt úlet proste. Keď ma budú milovať, keď tu budem šťastný a keď budeme všetko vyhrávať. Ako... Takticky. Akože, niekomu sa to možno dobre počúva, ale... Mne to príde akože spíš ako vtipný, ani bych to, bych to nevidel ako nejak akože špatne. Nie? Ne. Mne to príde vtipné akože tiež. Mne príde ti to vtipné? Hele, ja to spíš, počkej, víš, jak ja to spíš vidím. Tam je, pokud tohle všechno i nadále půjde správnym smerem. Áno. No, máš pravdu. Budem šťastný, vyhrajeme vše a budem ma tu nadále milovať. Vieš, ja, to je také... Víš, co ja som práve myslel, že začíná tím, že, jako, že pokud všechno půjde stejně, tak bude šťastný, všechno vyhrajou a fanoušci ho budou nadále milovat. Mm-mm, ale nie. On to fakt, jestli to není blbě přeložený zase, víš? To ještě... Ja som to viděl fakt takto přeložený tiež. Ok, tak to je dosť divný, no. Ono na to, či je Marquinhos šťastný v PSG, nemusí byť len čo týka futbalu, ale šťastný nemusí byť v meste. No jasne, ale tak na Paríž proste je ako hodne sa, v klidu. Niečo, ako, sa proste, niečo sa proste stane. Len napríklad spomeňme si opäť United, ale to ma proste stále napadne, lebo to ho najčastejšie na očiach. Di Mariu proste v prvých mesiacoch vykradli a už to potom také tam nebolo, vieš. Aha. Nie, je sa tam dobre v tom meste a tak. No jasne, chápu. Nebo že ešte ako Marquinhos nejaké schytáš rasistické útoky, o ktorých inak rozprával Dani Alves, že je ich tam brutálne veľa. Kde? No v Paríži, že on, že na neho síce tie útoky neboli, ale na jeho kamarátov boli. A tak, že tá Paríž není až taká, akože možno až dobrá na život. Marquinhos je proste Brazílčan. Môže prísť jeden taký útok, 2, 3, 4, 5 a chlap si povie, idem preč. Že to všetko môže patriť po toho, že ak tu budem naďalej šťastný. Nemusia to byť iba futbalové veci, ale aj ten samotný život v tom meste. Aha. Určite, vždycky to má vliv, jednoznačne. Sarri a jeho frustrace z Messiho. Chtěl bych pomoci Cristianovi vyhrát jeho 6. zlatý míč. Je opravdu otravné, že existuje někdo, kdo jich vyhrál více než on. Přemýšlím o něm a myslím, že mu s tím pomůžu. Je to můj cíl a je to cíl celého týmu. Je to správné pro něj udělat, řekl Sarri a poté začal dávat Iguaina do základní sestavy a Ronaldo na levý křídlo. Ok, teď už to změnilo na diamant, ale musel jsem si prostě trošku... Na diamant i já jinou útoku. No. No, ale víš jak. Takže tak, no, prostě jako jsem zvědavý, jak Sarri chce pomoct Ronaldovi. Mě jako hodně zajímalo. On spíš pomáhá jako Iguainovi podle mě, ale tom asi, to je zase něco jiného, no. Jinak, co čekuju, tak jako Ronaldo minimálně, co se týče gólu, tak šel... Ono to hodně tam asi jako dělá ten hat-trick, jak střelil, ale teďka jako oproti minulýmu roku má jakože dost dobrý statistiky. Teda z posledných 8 zápasů dal, myslím, 7 gólov. Alebo v 7 zápasoch sa presadil, respektíve, tak myslím. Tak má teďka, víš co, 16 zápasů v sérii A, 14 gólů. To je jako luxus, no.
No, ale i na Immobile ho stráca asi 6 alebo 7. Aha. Stále. Áno, tak to je extrém. Immobile už má vyše 20, alebo 20 rovných. Mm-hmm. Proste Immobile je niekde inde, kámo. Mm. Ale zase, víš, když ho porovnáme s Messim, tak Messi má 14 zápasů, OK, teda o jeden gól míň, 13, ale má k tomu ještě 6 asistencí. Zatímco Ronaldo má jenom 2 asistence. A v Lize mistrů to stejný. Ronaldo 6 zápasů, 2 góly, Messi 5 zápasů, 2 góly, 3 asistence. A Ronaldo žádnou asistenci teda. Takže i statisticky... A, no. A pojďme si upřímně, zlatá lopta se rieší od januára aj tak. No, to je taky další věc. A... Chci ďaleko rozprávať do zlaté lopty. Já jsem sám v mojom videu o predpovediach povedal, že Messi vyhrá 7. Já si to fakt myslím. Já bych se tomu ani nedivil, protože víš, dřív to bylo takový, že mezi sebou soupeřili, ale od té doby, co Ronaldo odešel do Juventusu, tak šel 100% herně dolů. Ale nemyslím, že on konkrétně, ale už tam nemá tak dobrý spoluhráče a v porovnání třeba s Barsou, zkrátka, zase bychom se dostali k tomu, že bychom řešili kádry Juventusu, což řešíme neustále, ale oni prostě nejsou na té úrovni. Víš, neříkám, že nemůžou vyhrát Ligu mistrů, klidně ji můžou vyhrát, ale nejsou na té úrovni, aby každý týden ničili ty soupeři, jak je to třeba ve Španělsku a Messi má potom možnost těch gólů i dávat víc. A druhá věc, že Messi momentálně je individuálně prostě podle mě lepší než Ronaldo. Jasně, Ronaldo má ty momenty v Lize mistrů a tak dále a teďka i dává prostě góly, jo? Ale pořád si myslím, že v posledních letech, v posledních dvou letech třeba, je ten přínos už, se ten rozdíl zvětšuje. Víš, že zvětšuje se podle mě hlavně proto, že Messi, okrem toho, že je výborný zakončovatel, je výborný tvorca hry. No právě no. Ronaldo prostě bol krídelník, OK, potom to stratil, za to nemôže prostě, že stratil 100 krídla. Uh-huh. A momentálne je už iba prostě hráč, ktorý dáva góly. Uh-huh. On už tým driblingom hráča neobíde, neurobí nejaký rozdiel, jedna versus jedna, takéto veci. A Messi to stále urobí, pretože je lepší dribler ako Ronaldo, uh-huh. Vždy bol. Uh-huh. A jednak jeho schopnosť tvoriť hru a vymyslieť prihrávku proste z tej nohy, jemu to nevymizne. Uh-huh. Souhlasím. On bude môcť byť pomalý už ešte neskôr tak, ale tú kreativitu v tej nohe bude mať. On proste bude môcť stáť, bude to tam rozdávať tie pasy, ostatní budú okolo neho behať a on proste tie Ačka bude mať, tie šance bude vytvárať. Uh-huh. A tam začne vznikať ten brutálny veľký rozdiel, za ktorý možno Ronaldo nemôže, pretože Boh mu možno nenadiel takú kreativitu, uh-huh. Ale Messi bude môcť ešte byť produktívny aj neskôr, aj keď nebude dávať góly, ale stále bude tá kreatívna zložka v tej Barcelone. A víš, co ja si myslím, naprosto s tým souhlasím, co si říkal, ale zároveň, co si myslím, tak pokud by Ronaldo měl okolo sebe kreatívny spoluhráče, tak dává nejvíc gólu v Európe. Je to fakt možné. Ja tomu fakt věřím, i teďka, že není to tolik o něm, jako je to spíš o těch spoluhráčích. Samozřejmě, dneska už by potřeboval lepší a kreativnější spoluhráče okolo sebe. Je obrovská škoda, že ten Eriksen tam nepůjde. Ale, nebo nevypadá to, že by šel do toho Juventusu. A tohle si myslím, že mu může hodně ublížit a kvůli tomu já nevěřím, že vyhraje další zlatý míč, pokud nevyhraje s Juventusem Ligu mistrů. Protože z toho Juventusu fakt tomu nevěřím, vzhledem k tomu kádru je to extrémně složitý a já len dodám ještě, že samozřejmě v zlaté lopte půjde aj o Ligu majstrov, ale jednak hraje sa Euro, hraje sa Copa America. Mm-hmm. To jsou další dva súťaže, které môžu zhrať brutálně velkou úlohu v zlaté lopte. Jo. A já Portugalcov nefavorizujem na Euro. Ne. Za to Argentina podľa mňa oveľa väčšiu šancu vyhrať Copa America ako Portugálci Euro. Pretože na Copa America nikto není, že jo? Tam ako s kým tam chceš soutěžit, víš, akože v Európe... No s Brazíliou. No dobře, tak tam ako máš jeden tým, ale v Európe ich máš 10, že jo? No jasné, a preto vravím. No ale vieš, pre Messiho, keď Messi vyhrá Copa America, je to brutálna trofej pre neho, lebo je to prvá jeho medzinárodná trofej, ak nie na tam Olympia. Jo, to je taky pravda, no. Ale zase tyhle dávat takovou váhu tomu, že vyhrá Copa Ameriku, to si nemyslím, kámo. Tam reálně jako není soupeř prostě. Tam je jenom... Podle mě se tomu bude dávat brutálně velká váha, lebo ono se tak dost nahypuje. Jo, to je pravda, možná je to hype a tak. Ale já bych, jenom co bych řekl, já bych Portugalce určitě neodepisoval na Euro. Oni mají brutální tým. Já je neodepisujem, ale
určitě je větší šance, že vyhrá Messi Copa America, jo, určitě, a Ronaldo vyhrá Euro. No to, to... Lebo pre mňa sú Francúzi suverejne, jednoznačne a neviem čo všetko, favoríti na zisk Eura, aj keď majú skupinu tých Nemcov a Portugalcov práve, mm-hmm. čo je akože brutál našlapané, ale myslím si, že tam nikto nemá na Francúzov, ako fakt. No, ako souhlasím, s tým Francie je inde, ako oni hráčsky sú inde, ale ja furt nevěřím Deschampovi. On, když vyhral to mistrovství sveta, tak ja furt nejsem přesvědčený o tom, že on je ten jako top coach, který by to měl znova nějak jako dotáhnout, protože tehdy tam nebyly týmy jakože, víš, že to, co třeba dnešní Portugalsko je úplně jiný Portugalsko, než který hrál na mistrovství světa. Víš, že tenhle portugalský tým je mnohem silnější. Já bych si klidně... Jak jsou, to iba rok prešel to tedy, kámo. No jo, ale pojď... Co měl lepší? OK, ale kde byl tehdy Ruben Dias jako stoper? Kde byl tehdy Bruno Fernandes? Kde byl tehdy Felix a tak dále? A tyhle všichni hráči. Víš, a nevím, podle mě... Bernardo Silva šel extrémně nahoru. První sezónu v City seděl na lavičce a potom se z něj stal prakticky jako jeden z klíčových hráčů týmu. Takže ono hrozně moc hráčů tam právě šlo nahoru. Teď za Portugalce tam ještě hrál Quaresma, ty vole. A Nani. Víš, jakože... Teď právě ta mladá generace Portugalců šla hrozně nahoru. Vem si Ruben Neves, že jo, z Wolves. Uprostřed hřiště další. Teď v Tottenhamu je Gedson Fernandes. Otázka je, jak se chytí, jo, ale k tomu se ještě dostanem. Ale právě, že Portugalci za poslední rok až dva, tak šli jako brutálně nahoru. Otázka je, jakého mají manažera. No jasně, no, to je úplně další věc. No, jako, takhle. Já to znotím takto, že podle mě je akože Deschamps prostě neurobí takú škodu tomu francouzskému týmu a že aj keď možno urobí zvláštne kroky, ktoré veľa fanúšikov a tak nebudú chápať, pre mňa nebude chápať absolútne nikto, iba Deschamps, tak tomu týmu až tak neuškodia a ten tým bude stále nadúpaný. To sú vlastne. Akože proste Deschampova akože kvázi v úvodzovkách nekvalita, ja nechcem, aby sme teraz hovorili, že Deschamps nie je fakt dobrý tréner a tak, ale povedzme si úprimne, dať do takú Žiruda, ktorý neodohrá za celý rok ani jeden zápas, je proste crazy. Ale myslím si, že aj keď aj tá Deschampova nekvalita neurobí takú škodu, aby Francúzi neboli kvalitní. Lebo ten výber hráčov je fakt brutálny a oni možno vyhrali majstrovstvá z Európy aj s Bčkom. Je to dosť možný. Neviem, či som sa úplne dobre vyjadril, ale že podľa mňa Deschamps neurobí takú škodu tomu týmu, aj keď tam vyberie možno takých hráčov, kto by ich iných nevybral, mm-hmm, ale stále to bude mega kvalitné. To je pravda. Manažer Portugalska, o ňom mám fakt ešte väčšie pochybnosti, či tam neurobí väčšiu škodu. To je úplne hrozný, akože víš, to je proste stará škola, Santoš. To je proste stará škola a on tam má moderní hráče, za ktorý by bol rád Guardiola, víš. To je proste, momentálne portugalský tým, nebo portugalskou repre, kdyby trénoval Guardiola, Pochettino, nebo někdo, kdo zkrátka preferuje moderní styl, tak Portugalci by byli hrozný hovada. Jakože ten výběr hráčů, který tam je, i typologicky, co se týče na určitý posty, tak to je nesmysl. Portugalci, já si nepamatuju, že by Portugalci někdy měli takovýhle tým. Neměli to ani tehdy, když tam byl Deco, Maniš a tak. A teďka podle mě mají Portugalci jakože nejlepší tým, který kdy měli v historii. Otázka je, jak to dokáže využít trenér Santos, že jo, ale to už je asi druhý point. No jemu taky. Ten podle mě uškodí viacej tomu týmu jako Deschamps Francouzom. Protože francouzská šírka kádru je brutálna. Souhlasím, no. Portugalci ještě takovou šírku nemají. No, to nemají, no. Tam víš, že tam jestli tam zase bude hrát ty vole André Silva a Carvalho a tyhle, tak to je konec. No. Jo, asi tak. Cutrone odchází z Wolves. Po půl roce opustil útočník Patrick Cutrone fotbalisty Wolverhamptonu a vrátil se do Itálie. Následující dva roky bude hostovat ve Fiorentině, která za jeho angažmá zaplatí 2 miliony euro. Dalších 16 milionů euro pak za jeho přestup, jo, další 16 euro má zaplatit potom za jeho přestup. 16 milionů eur, podotýkám. Jo, 16 milionů. 16 eur. A, no.
takové. Za 16 eur bych som ho aj nakúpil a potom bych som ho predal. Cool. 22-letý Cutrone odehrál za Wolves 24 utkání a dal jenom 3 góly. Získali ho za 18 mega z AC a v jehož dresu nastřílil v 90 zápasech 27 branek a jednou nastoupil i za italskou reprezentaci. No, každopádně ve Wolves se mu nedařilo, dal tam vlastně jenom 2 góly. V Premier League teda. 3. Jak to? 3. Teda si čítal, že 3 dal góly. 2 jsem řekl. 3. Jsem řekl 3. 2 ty... Tak tu máš napísané pětá věta vo Worde. 22-letý Cutrone odehrál za Wolverhampton 24 utkání a dal jen 3 góly. A jo, vidíš to? Tak. Čítanie s porozumením, nič moc. No, za 4. No, spíš čítanie s porozumením. No tak v textu je 3 a v tabulce 2, víš, takže... A tak text bude asi za premiér. Aha. Mm, ale vieš, dokopy je to 18 zápasov, ale vidíš to? Tam budú chýbať nejaké FA Cupy, kámo. Lebo aj zápasov iba 18, tam ich je 24. Čo som říkal, 2 v Premier League, kluku. Takže? Ešte niečo mi povíš. No, každopádne... Každopádne, ja by som možno začal takú tému, možno nie Cutroneho, ale všeobecne Talianov v anglickej lige. No. Pretože mne napadne jediný Talian Zola, ktorý sa presadil v anglickej lige. Vážne ma nenapadá iný talianský hráč, ktorý by sa presadil v anglickej lige. Jorginho. OK, jeden. Darmian. A nejaký ofenzívny? Darmian. Dobre, ten bol v United asi 4 roky. No. Ale... Ale nejaký ofenzívny hráč okrem Zolu. Keď tam prestúpil, či sa presadil? Mňa fakt nenapáda nikto. Vlastne Taliansko a Anglické pre mňa taká zvláštna kombinácia, ktorá asi nebude klapať nikdy. Jako myslíš, že ten útočník musel byť z italský ligy nebo vložne Ital? Ital. To mě nikdo nenapadá, no. Asi ne, no. Jakože ten Jorginho teďka momentálně, ten je skvělý, jakože tam, ten se určitě prosadil, ale ofenzivní hráč, to je pravda, no, tam žádný není. Mě napadne fakt Zola, který byl brutální, ale... Možno by jsme našli nějakého Taliana, který vlastně vyrastal někde jinde a přišel do anglické ligy, ale nějaký taký přímo Talian, který hrál v Taliansku, vyrástal v Taliansku a išiel do anglické ligy a že by sa fakt presadil, že by to duch chcel poriadne, asi takého nenájdeme. Nenapadá. Ok, niekto môže povedať, že Balotelli, ale za mňa sa Balotelli nepresadil. V City, jo. Myslíš, že sa City presadil? Že môžeme brať, že proste áno, on sa presadil? Za mňa nie. Jako asi nevyhraje nejlepšího útočníka dekády, ale... tak to jako... Podle mě ještě... na ten... Ne. Ale já bych mě řekl... Získá skôr Adebayor, ale... Já bych řekl relativně... Tak jako Adebayor byl určitě lepší, že jo? To jako za výkony v Arsenalu. Ale... Já bych neřekl, že se neprosadil určitě Balotelli. On se neprosadil v Liverpoolu, to jo. Ale že by se neprosadil v City, to si úplně nemyslím, no. Naplnil potenciál podľa teba v City? Nenaplnil potenciál, ale prosadil sa. Za mňa ani jedno. No, tak pojde Vítku. Schválne ešte tak poviem otázku. Možno ma niečo písali chlapci v živom čete. Či ich napadol nejaký Talian, ktorý by sa vyslovene predstavil, nenapísali žiadného. A schválne, keď ešte ty, čo to počúvate až v nedelu, napíšte nejakého Taliana, ktorý sa presadil v anglickej lige. Hlavne ofenzívny hráč. Mňa fakt nikto nenapadá. Mám hlavu iba Makedu, mám proste, ktorý dal jeden gól a to je tak všetko. No, ale vyhral titul. Vyhral. Rozhodol o ňom. To ver. Ale fakt ma nikto nenapadá, takže keď vás niekto napadne, kľudne. Tottenham získal Gedsona Fernandesa. To je môj kluk z manažéra, kámo. Vieš o tom? Vím. Gedson Fernandes zamieril z Benfiky na 18-mesačné hosťovanie na sever Londýna. Prijal som obrovskú výzvu a musím sa z nej popasovať. Chci dokázať veľké veci, uvidíme.
Musím se soustředit na svou práci a vyjde za seba to nejlepší. Všichni mladí hráči chtějí pracovat pod Jose Mourinhem, protože je jedním z nejlepších trenérů. A my mladí se chceme pohybovat okolo těch nejlepších. Je to fantastické, že s ním budu pracovat. Premier League je zcela jiná soutěž, chce v ní hrát každý futbalista na světě. Pro mě se jedná o motivaci navíc, vždycky jsem o anglické lige snil a teď se mi tento sen splnil, neboli senil. Myslím si, že dokážeme fantastické věci, protože Tottenham je fantastickým klubem. Fuh, vyčerpávajúce. Vyčerpávající, no. Myslíš si, že to bude velká posila? Klamal by som, keby som povedal, že som Fernandesa videl hrať v portugalskej lige. No to ja taky ne, ale... To sa asi zhodneme. Ale ja som si o ňom práve četl. A on v poslední době... A išlo mu jaké hlasy? No on hlavne nehral v poslední době v Benfice. No to som chcel práve ja povedať. On jako kvôli tomu taky přijmuli 18-měsíční hostování, to znamená rok a půl, což je hrozně dlouho. To Benfica nikdy snad neudělala. Nebo 100% Benfica nikdy nikoho neposlala do top 5 lig na rok a půl hostování. To mně přijde jako hrozně moc, jakože extrém úplně. Jo. Ale víš, nevím, co tam bylo. Proč vypadlo z zostavy? Mohl tam být nějaký problém. Nehrál. Mohl, nevíme to, ale každopádně jsem si to těž všiml. Ale minulého roku išel okolo něho dost velký hype. Souhlas. Ale teraz, jako... My tu nebudeme rozoberať portugalskú lígu, ktorú nesledujeme, ale je zaujímavé, ale... že fakt má tých zápasov iba 9. Jo. A 213 minút v lige. To je proste, to sú dva zápasy a jeden z lavičky, no, jasne, no. Keď si ideš vyprtkať na posledných 30 minút. Jedna vec, pokud niekto sleduje tú portugalskú lígu, tak nám napíšte, mohli by sme udělat podcast a zmínil bych tam jak Getsona, tak i Bruna, o který se řeší do United. Takže pokud někdo pravidelně sleduje tu portugalskou ligu, tak určitě napište mě nebo Vlkovi, ideálně nám oběma, aby si toho jeden z nás všimnul. A možno aj všeobecně bychom rozobrali ty nákupy, ten scouting možno a ty predaje do Evropy. To je, myslím si, dost zajímavá téma. Souhlas, takže pokud někdo sledujete portugalskou ligu, tak se ozvěte. No a já bych ještě začal, myslíš si, že znamená to odchod Eriksena? Definitivní? Podle toho, co říkal Mourinho, tak asi jo. On už připustil jeho odchod, Mourek. Do Interu? No, nevím, jestli přímo řekl do Interu, ale mluvil o tom, že i pokud odejde Eriksen v lednu, tak pořád může odejít se vztyčenou hlavou, že toho proto ten udělal hodně a tak dále. Ale ty si myslíš, že pojde do Interu? Hej, víš co, znáš mě moc dobře, víš, že já tyhle spekulace rád nemám, nevím. Když tam půjde, jak tam půjde. Ale myslím si, že někdo odjde tým pádom, co to nemu. A i když se Sissoko zranil, mají teraz Dajera, Winksa, Vaniamu, Fernandesa. Nemyslím si, že to je podmínka. Nemyslím si, že je to podmínka. Klidně může zůstat. Jako myslím si, že spíš odejde, protože mu končí smlouva a Tottenham na něm bude chtít něco vydělat. Ale nemyslím si, že to musí být podmínka. Zkrátka, pokud nepřijde dostatečně dobrá nabídka, tak si ho nechaj. No, ale jiný hráč odjít? No, kdo... A když je zraněný Sissoko, stále prostě mají, dejme tomu, 6 hráčů na 3 posty. Na 3 posty. Tak jmenuj. Jako, nebo také počítáš i Vaniamu? Všetkých, komplet všetkých hráčů. Tak Vaniama to nemá co dělat, to je úplně jasný, že on hrá nebude. Takže 5. Jakože Vaniama, to je víš, to jakože... Takže za zdravých hráčů jmenujeme, mají Dajera, Winksa, no. Fernandesa nového. No. Aliho na 10. Aliho tam nepočítej. Prečo? Tak je to 10, že jo? No tak ok, tak potom mají 5 hráčů na 2 posty. Takhle, prostě jednoduše, mají tam Winks. Dajer, Winks. Dajer, Winks, Ndombele. No na něho, Lo Celso. Ale ty vole, Lo Celso ti nebude hrát 6, ten soupeří s Alim o pozici. Minule tam hrál s Alim. No tam, kam a kdy tam hrál? Nehrál tam náhodou na konci zápasu, když dotahovali výsledek, vole. Já nevím. No, nevíš, ale já jo, vole. Hrál tam proti Liverpoolu, když dotahovali výsledek, ale nehrál od začátku 6 čistou. A to ještě bylo způsobené tím, že tam jakoby měli zraněný. Ale Lo Celso nemůžeš počítat na 6. Máš tam, jako reálně tam je Ndombele, Winks, Dyer... A teďka ten Fernandes plus ještě Sissoko,
který ale podle mě na tu šestku nepatří, to je první věc. Druhá věc, Dyer podle mě v záloze je tragický. Takže on ani taky ne. Ale to už je len tvoj, to už je len tvoj pohled. Jo, jo, jasně, ty, jasně. Ty hráče už krtáš, ale oni tam reálně jsou ty hráči. Chápu. A my se bavíme o tom, že ktorý odíde. Tak Vaniamu jsme vyškrtli už vopred, okay, že jeho ani rátame. Mm-hmm. A bavíme se o dvoch postoch, máme tam 5 hráčov. Já počítám, že Vaniama 100% neodíde. Jakože... No, okay, to ani musíme rátať. A nebo pokud neodejde teďka, tak půjde určitě v letě, ale hrát nebude. A i kdyby hrál, tak absolutně minimálně. A potom ono se hodně baví o tom, že pokud se podíváš třeba na křídla, tak to tenhle nemá křídla prakticky. Je tam Son, Lukas, plus z lavičky Lamela, ale to je všechno. Takže jo. Ono... Už jsem slyšel nějaký jakoby náznaky, že pod Mourinhem by právě Sissoko mohl hrát pravý křídlo, což on už tehdy v Newcastlu hrál. A hrál ho i ve francouzský repre to pravý křídlo. Čímž by se ti jeden střední záložník vyškrtl. Ale Sissoko je dost dlouho zraněný. No jasný, ale tak to nemění nic na tom, že se ti vyškrtne. Ať už bude zraněný, anebo bude na pravém křídle, tak nebude uprostřed. Víš, jak to myslím. Mhm. Čímž by se ti další hráč vyškrtl. Potom otázka, co zamýšlí Mourinho s Dyerem. Za mě je hrozně... Nebo takhle, já do zálohy bych ho zkrátka nedal. Upřímně. Ani já. Já bych ho dal na stopera s tím, že může zahrát záloze v nějakých zápasech, ale určitě by to neměl být primárně záložník. A teďka otázka, jestli to Mourinho vidí stejně. Já si myslím, že nevidí. No ani podle mě. Já vrátám s Dyerem jako hráčem do základní zostavy. A to zase ne. Za mě Wings Ndombele bude základ. Já jsem právě typoval, že je Dyer Ndombele. Uvidíme. Mě už len presvedčil ten prvý zápas, keď ho tam hneď dal a som vedel, to som presne čakal. Jo, ale to nemôžeš tak brát, pretože oni sú teďka hodne ovlivnení zraneniem a sú prakticky jo, od začátku, co on prišiel, víš, takže on třeba niekdy to vypadal, že Ndombele nehrál, jenomže on nebol zdravotne fit, potom Wings se vrátil po zranení a taky hned nehrál, ale víš, akože ja si myslím, že až budú všichni zdraví, tak budeme chytřejší, ale ja osobne bych určite do toho šel s dvojicí Wings Ndombele a myslím si, že do toho půjde i Mourinho. Ale nedám za to ruku do ohně, protože ten Dyer tam je. Ale zároveň už to získání Getsona ukazuje možná takový směr, kterým by třeba Mourinho chtěl jít a že tam třeba nebude toho Dyera tolik spát. Víš, že tam bude chtít trošku fotbalovější typ záložníka. Mhm. Uvidíme. No každopádně, ak by ještě Eriksen ostal, tak se celá situace vzala ho ještě víc zamotává. Mhm. To je pravda. Za mě to je bez odchodov neriešiteľné. Z hlediska možná i spokojenosti hráčů některých. To je dost možný, no. Ale ono se možná se počítá s tím Eriksenem, no. Asi, já si myslím, že ano. Asi jo, podle toho, co říkal Mourinho, jak to tak vypadá, no. Jakože je to škoda, chtěl bych, aby zůstal v Premier League, ale tak co. Nic tím nenaděláme. Tam fakt veľa relativně dobrých hráčů, ktorí nebudú spokojní s tým, ak budú sedieť na lavičke. Je to tak... 10. téma Premier League a africký pohár národů. Treba mi kichnúť, tak čítaj. Tak si kichni. To nepôjde. Kichni. No, ideš ty. Kichni, nebo kichnu ja. Ideš ty, že som to nejako udržal v sebe. Okay. Praskla mi cievka v mozgu, ale nie. Super. Příští sezónu klubu Premier League bude narušená. Prostě příští sezóna Premier League bude narušená africkým pohárem národům, který se z léta přesouvá na leden. Kamerun, tedy hosti tohoto turnaje, uznámil, že kvůli počasí během června a července v zemi se Kamerunská fotbalová asociace rozhodla datum soutěže pozměnit. Konkrétně se odehraje mezi 9. ledem a 6. únorem. Tento krok bude mít obrovský vliv na Premier League, přičemž nejvíce to odnese asi Liverpool. Mané, Senegal, Salah, Egypt, Keita, Guinea. A nebudou ve svém týmu, ale oh shit, Mané a Salah. To je hodně velká ztráta. A kámo, tohle bylo vždycky ale dřív. Ale oni to přesunuli na léto, že jo? A teďka to vrátilo se zpátky. No iba jeden rok, ne? Iba teraz, keď to vyhrál vlastně Mahrez, to bylo v letě. Jo. A teda to zase ale to bylo vrátili. Hej kámo, ale víš co?
kvůli tomuhle se často nekupovali africký hráči. Já vím. Že jenom kvůli tomu, že ti prostě měsíc nemůžou hrát, tak se dost často jako vynechávali ty africký hráči. A já třeba jsem to na manažeru taky také vždycky dělal, jsem úplně přemýšlel, že ty vole, ten je z Afriky, tak ten mi odjede, víš, na pohár národu, nebo na africký pohár národu, tak jsem ho radši taky nebral, vybral jsem radši někoho z Jižní Ameriky nebo z Evropy. Neprávě. Nemám z toho radost, ale co s tím naděláme? Vůbec nic. Jenom tady ještě dodám informaci. Od roku 1960 byl turnaj vždy pořádán v zimě nebo začátkem jara. Důvodem toho byly klimatické podmínky i to, aby se zabránilo... Čekaj, kdo mi volá? Zavolám potom. Důvodem toho byly klimatické podmínky, aby se zabránilo střetu s jinými mezinárodními turnaji nebo klubovými soutěži. Minulý rok se to ale změnilo, a to když Egypt hostil první letní turnaj. No? Ještě chceš tomu něco povědět, kluku? Asi bych se tomu povedal to, že za mě ideální scénář. 2022 máme majstrovstva světa, 2024 vychádzajú ďalšie majstrovstvá Európy. V čase, kedy sú majstrovstvá Európy, aby sa proste hrali kľudne aj Copa America, aj majstrovstvá Afriky, aj Ázie, neviem čoho, Oceánie, Tichého oceánu, je mi to jedno. Pretože oni to odôvodňujú tým, že aby sa zabranilo stretu s inými medzinárodnými turnajami. No. Pre Európanov je africký turnaj akože nezaujímavý. No, to je ono. Copa America, máš iné časové pásmo, čiže ak chceš pozerať Copu Ameriku, pozrieť si Brazílčanov, tak aj tak sa to hraje niekedy v noci, pozrieť si ich aj tak. No. A proste celý princíp je ten, hralo by sa v jednom období, dajme tomu od júna do augusta, hoci kedy, a neovplyvňalo by to nijak žiadne ligy. Jo. Vieš, lebo akože prečo to oni nechcú robiť v lete? Ok, beriem teplo, extrémne teploty, beriem to. Ale akože, aby sa zabranilo stretu s inými medzinárodnými turnajami. Proste, veď Európania skoro tu africky ani nesledujú. Výsledky maximálne. No. Jo. Že tam nie je nejaké, akože kvázi reklamné, nejaké peniaze, financie, nič proste nie. Taký si Afrika myslím, je zaujímavá pre Afričanov. Souhlas. Copa America môže byť zaujímavejšia pre Európanov, ale tá ide aj tak v noci. Tam je 7-hodinový posun. Jo. A já upřímně nesledu ani Copa Ameriku, maximálně semifinále a finále se pak pustím. Nebo když asi prostě hraje Argentina, Brazílie, tak si to samozřejmě pustím. Ale... Čiže ani tam není nějaké ekonomické hledisko, že ztrácaš diváku alebo něco? Určitě ne. Je to naprostý minimum. Naopak právě kvůli těmhle rozhodnutím ten africký pohár národů budou lidi ještě víc hejtit, že jo? A schválně se na to dívat nebudou. No právě, víš. Takže tak. A hlavně, víš, ono se zabrání střetu s mezinárodníma soutěžema. To je tak vtipný, jenomže během toho se hraje třeba Premier League, víš, a hrajou se ligy. A co myslíš, lidi budou koukat na africký pohár národů nebo na Premier League? No však právě, že pro mě je to úplně, mal být jeden termín a jdeš. No jasný, to je asi takový odůvodnění, jako když Juventus nechce Eriksena kvůli tomu, že mají hodně záložníků. No. Ty, kdo poslouchají naše podcasty, tak to pochopí. Jdeme na otázky. Velkis, jdeme na otázky? A já bych říkal, listujem tými africkými hráčmi v týmu. Aha, tu jsem. Harry Kane bude zraněný do konce sezóny. Ako se spolu s jeho absenciou vysporiadajú? Za mňa by mali někoho zobrať minimálně na hosťovanie do konce sezóny. Souhlas, protože pro Kane skončila sezóna. Takže určitě dává smysl někoho vzít, no. Otázka teďka koho, že jo? Těch variant zas tak moc není, že by ti dali na hostování někoho top, to už vůbec ne. Teďka otázka, no. Koho dokážou sehnat? Jedna varianta je vzít útočníka, potom se tady nabízí i varianta vzít křídelníka, přemýšlet dlouhodobě a poslat do útoku Sona nebo Lukase. To je taky podle mě možná varianta. Uvidíme, ale samozřejmě... Ale představ si Spurs, že neprivedu nikoho. Fernandesa nerátam, ale představ si, že neprivedu fakt nikoho. To bude průser jako
průse prostě velký. To bude hodně velký problém. No, to je možná až skoro neřešitelný, pokud by nikoho nekoupili. Protože ale... víš, co, jak by to vypadalo? Lukas by se posunul do útoku a vpravo by hrál kdo? Lamela nebo Sisoko? Víš, jakože nic proti. Myslíš si, že teraz ma také napadla varianta, myslíš si, že Mourinho možno teraz trošku ľutuje, že si nechal Ibrahimoviča odísť? Jo. Alebo nie? Jo, určitě. Za mňa 100% tiež, jo. Jednoznačně, naprosto jednoznačně. Otázka je, jestli i Zlatan ještě chtěl, víš? To je druhá věc, ale nemyslím si, že po něm šiel, protože mal Kejna. No právě, no. Ale teraz? No, teď je úplně jiná situace, no. Jakože úplně jiná, no. K tomu ostal akože do útoku, koho tam vezme? Kto tam pôjde natrvalo s tým, že bude o rok robiť zase dvojku Kejnovi, vieš? To sme zaraz nerozobrali s tým Cavanim, že ja by som šiel po Cavanim, ale či by tam šiel Cavani? No jasný, no, je to extrémne složitý, je, neviem, nenapadá mne akože teďka, ako, to musí byť krátkodobý řešení, to znamená, že to nebude zase tak moc kvalitní do konce sezóny. No ale ten Ibrahimovič by bol relatívne kvalitný a krátkodobé riešenie. Zlatan by bol podľa mňa nejlepší možná voľba. Ne, momentálně si nepředstavím lepší variantu než Zlatana. Ať už finančně. Jako za mě aj Cavani, jako jsme se rozprávali z pohledu Cavaniho. Z pohledu Spurs. Dobře, ale jasně. Samozřejmě, Cavani by byl určitě lepší než Ibra, ale... Víš, jakože z pohledu Cavaniho to zase smysl nedává. On ti nepůjde dělat dvojku, na to není ještě moc starý. A jiných ofenzivních hráčů? Nebo, no prostě... Kto sedí, alebo aj fakt dobrý, aby tam dokázali, vieš, proste tých hráčov není veľa. Koho vezme? Paka Alcacera vezme? Je to, vieš, je to variant. S Haalandom, ale oni ho nepustia. Je to varianta, no. Pako. Ako je to varianta, ale vieš, Dortmund je o titul, Bayern není až taký dobrý, môžu po ten titul ísť a pustia si Paka a stajde všetko na Haalanda, ktorý tam neodohral ešte ani minútu? Určite nie. V zimě je to hodně málo pravděpodobný a to je ten problém, okolo kterého se celou dobu točíme, no. No právě, víš. Lebo Paku je fakt jako reálná možnost, nehraje v Dortmundě až tak veľa, mohl by tam jít. Ale pustí ho Dortmund, aj keď tam nehraje možno až tak veľa, ale pustí ho, čo keď Haaland vyhorí a už zrazu nemáš útočníka, ok, dávají tam Royce, ale je tam stále ten Paku, víš, který tam může naskočit. Souhlas. Dá tam 3 góly z lavičky jako žolík a je tam. Je to tak? Takže varianta je to, ale uvidíme, budou to mít hrozně složitý a tohle je jako největší problém. A Kane má celou kariéru, má Kane neustálý problémy se zraněním. A u Kane je problém, že on se vždycky zraní na dlouho. On má prostě tyhle takový debilní dar, že on když už se zraní, tak je to vždycky na 3 měsíce. No. Že on jako podle mě se snad ještě nikdy nezranil na pár dní jenom. Čiže dosť masaker. Ďalšia otázka je o Barce, to sme vlastne riešili toho Suareza, že tiež vlastne Barcelona bude musieť nakupovať. A otázka je, že koho? Tam nám ale padol aspoň ten Pedro, taký celkom akože OK. Jo, jo. Ja bych na to odpovedel možná pro ty, co neposlúchali ten podcast, tak jenom tú otázku přeštu. Suarez bude pre operáciu kolene mimo takmer do konce sezóny. Ako bude Barca jeho absenciu rešiť? Podle mě víc než absence je to pro ně výhoda. My jsme to říkali v podcastu o Barce, takže pokud chcete se na to podívat víc podrobně, tak se podívejte na ten podcast o Barceloně. Ale úplně ve zkratce, je to výhoda z mýho pohledu, protože se Griezmann posune do útoku. A nebude hrát na levém křídle. A jestli si ještě někdy v Barceloně zahraje? Myslím si, že jo, ale je možný klidně, že i ne. Že on je out do konce sezóny a klidně se může stát, že v létě půjde do Ameriky nebo něco takového. A nebo úplně někam jinam klidně, ještě může hrát v Evropě, on jako nemusí úplně odcházet do Ameriky, ale... Uzavřel bych to asi tak, že záleží od nového manažera. Či nebude rád tak, alebo nebude rád. No, jednak... Čas taky má stále dobré. A zároveň to záleží i na tom, jestli bude chtít být na lavičce. Nevěřím, že posadí Griezmana. Ty jo? No, len v prvom rade musíme dúfať v to, že Griezmann bude hrať v útoku aj na ľavom krídle. No, tak to asi, ja to beru ako samozrejmosť, není tam Valverde. No, ty to beru ako samozrejmosť, ja to ako samozrejmosť neberiem. Ok. No. Ale kámo, víš, co mne dostalo? Tak to ne, no. Že
jsem prostě na mobilu a najednou nějaký týpek mi pošle prostě zprávu, že z nějaké stránky, ne? Nějaká fotbalová stránka, to se jim byla. A byly tam, že top levý křídla za rok 2019, ne? A hlasování, že lidi mají hlasovat v komentářích, ne? A bylo tam, že prostě víš co, Mane, Sterling, Sané, blablabla, prostě jakože spoustu jako super hráčů, Neymar tam byl Ronaldo. A tak, a potom tam byl Ronaldo a Griezmann. A já že okej, tak jsem se na tom jakože to, po to. Vám, že jsi i hlasoval za Ronaldo? Ne, za Griezmanna jsem hlasoval. Já jsem za Ronaldo hlasoval. Sakra, tak to jsme se nezhodli. Ale z toho brazilského. Já jsem hlasoval pro Griezmann. Já jsem pro něj hlasoval nejenom na křídle, ale dával jsem mu hlas i na levém bekovi. No, hej. Tam jakože... Tam jako se hodí, podle mě. Podle mě taky. Už tam má natrénováno a Valverde ho do dalšího angažmá ho koupí jakože takovýho toho ofenzivního beka, co lítá po lejně. No, dá tam trochu stoperov a prostě nadává bude Griezmann. Wingback Griezmann. Wingback, no. Tomu ver. No. Budu mu vyjať vlasy vo vetre. No, to je taky možný, když bude foukat. Maguire se stal novým kapitánem United. Je to za vás dobrá volba, a kdo by bol? Maguire u mě. Asi v pohodě. Nemám s tím problém. Nevidíš tam nic jedného hráče, který by mohl být kapitánem za mě. No, není tam lídr prostě, no. Ještě nedávno bych řekl De Gea, ale těma výkonama ani náhodou. Ten patří spíš na lavičku, ne aby mu dávali pásku ještě. Ne, za mě to úplně poriešené super. Tak to může povedať, že je tu iba pol roka, ale tam prostě keď se pozrieš na tých hráčov, tak kto iný by tam mal byť kapitán? Jo, souhlasím. Je to lídr, takže za mě souhlas. Je to dobrá volba. No, pojď další. Ahoj, zajímal by ma váš názor ako fanúšikov United na prestup Bruna do United a či by mali priviesť ešte niekoho. Ak áno, tak akú pozíciu a koho konkrétne? Ďakujem. Ďakujem aj my. Mám odpovedať ja, alebo ješ ty? Poď. Tak opäť sa dostávame k tomu, že ja Bruna nasledovaného zo Sportingu nemám. Pretože nesledujem portugalskú ligu. To jo, ale každopádne jeho štatistiky sú brutálne. Dáva góly, dáva asisty. A sme v situácii, keď United fakt potrebujú stredného záložníka. Kreatívneho. Čiže za mňa nech príde hocikto, ale nech je to záložník a nech je kreatívny. Ja... Ale nejako hodnotiť Bruna proste brutálne nemôžeme, lebo akože... Hele, nemôžeme ho hodnotiť, ale čísla a přínos má taký, a není to jenom o asistencích, je to i o vytvořených šancích a tak on má tak brutální čísla. A o góloch. Takže za mě jednoznačně Bruna. Ako horší jako Pereira nebude. Ale pro mě je Bruno momentálně asi nejvíc přestup, který je aspoň trochu reálný a přál bych se ho do United, tak je to právě Bruno. Mně to přijde už celé nafuknuté a já nevěřím tomu, že přijde. Já neříkám, že přijde, protože v United tam tomu nevěřím. Tam to je prostě parta neschopných lidí, co se stará o přestupy. Ale přál bych si ho určitě. No to a já. To sa zhodneme, ale ako nemôžeme nejako hodnotiť, štyrky má dobré, potrebujeme záložníka, OK. Mm-hmm. Ak áno, tak akú ďalšiu pozíciu, opäť záložníka, ďalšieho a útočníka. Bral by si ďalšieho záložníka? Mm-hmm. Ty vole, ja asi ne. Ja bych... McTominay, Fred, Pogba, Bruno? Štyrioch na troch posty? Proč tam, jo, jakože Fred jako na lavičce. No. Musíme pět jich na tři posty. Okay. Jakoby jo, s tím, že já si dovedu představit, že tu pozici v té trojce by dokázal zahrát, musel by být nejofenzivnější, ale dokázal by to zahrát Angel Gomez, který nastupuje z křídla, ale podle mě na křídlo prostě nepatří. Nebo když nastupoval za Ačko, tak nastupoval z křídla. A já se ho tam třeba dovedu představit. Mě absolutně nepresvědčil. Je to ještě mladý kluk. Já bych mu šanci dal, ale ne jako, že nezazlíval bych úplně. Nezazlíval bych ho úplně, no. Takže tak. Já vím. S tím, že je tam jako furt Pereira, který ho tam jakože samozřejmě vidět jako nechci v základu.
To ale, ani já ale, tam vnímám, ani na lavičku, já upřímně. To radši tam běhá Lingard. Za mě. No, to je asi jedno, kdo tam běhá. Lingard je aspoň větší sympatiák. Takže... Za mě asi, za mě střední záložník, jak přijde Bruno. Za mě střední záložník a když pokud teda přijde ten Bruno jako střední záložník, tak potom... Útočník? Právě krídlo? Stoper? Možná, že spíš stoper, no. Mě ani ten Marciál v útoku nepresvědčil absolutně. Já tomu Lindelofovi pořád nevěřím. Jinak dneska, kámo, jsem vydával video o... Lindelofovi. Ne. A nechci říkat, o kom to je. Já ti tohle... To asi pořešíme to v dalším podcastu. Pořešíme to v dalším podcastu, protože je to zajímavý a já to nechci úplně prozrazovat. Ale můžu jenom říct, že to je navázaný na zápas United Liverpool, ale... Říkal, ty jsi to vydal kedy? Jsi to vydal dneska? Teď jsem to vydal. V piatok. Jo. Teraz toto bude víkend v nedělu. A jo, vlastně. Ty jsi retard normálně. No, tak o tom jsem... Takže můžeš podat, o čem bylo to video. A jo. Já už jsem ho viděl. Ty jsi ho viděl? No, neviděl jsem, ale už je neděle, tak jsem ho viděl. Nebože, spolupráci se mnou, trošku si retard normálně. Jsem si říkal, kdyby jsi ho viděl, když celou dobu voláme, ty vole. Na telefoně. Ja. Jedno sluchátko mám ja. Video a jedno počívám těma. Jaj, ty vole, si mě nemůžeš nabažit v každém uchu. No, ty tam depku. Hele, no je to o srovnání United s Liverpoolem, ale ne o takovém, jaký bys čekal, ale je to o srovnání útoku a o tom, že vlastně trojce... Martial, Greenwood, Rashford dala letos víc dala gólů. Víc gólů. O gól, o jeden. Vím. A vím. Vlastně jsem to tam celý jako srovnával, neříkám, že jsou, vlastně vy jste, pusťte si to video, jakože, abyste víc trošku jako pochopili, o čem, jak jsem tam celý vysvětloval, to tady nechci vysvětlovat znova, ještě tady. Ale celý jsem to jakože tam rozebíral. A teďka otázka, chtěl bys si zasahovat třeba do té trojce? A jak si třeba ty představuješ tu trojici? To mě třeba zajímá. A nevím, jestli to chceme řešit teďka, nebo jestli to nenecháme, možná až to necháme na podcast o United, protože to by bylo třeba na půl hodiny možná tohle. Uh-huh. No, tak jenom jakože v rychlosti, jak si zasahoval bys do té trojice jenom? Uh-huh. Jo, a jak bys do toho zasahoval? Ako myslí, ono, ne, to je na dlho, ne, nechodím do toho, nechodím do toho. Ok. Necháme to na podcast o United a... Myslím si, že bychom se mohli možná domluvit, zkusím je, já napíšu Markimus Devil Page, kdyby to šlo a myslím si, že tohle je zajímavý téma a když jsem teďka vydal to video, tak by se to na to dalo hezky navázat a myslím si, že během příštího týdne bychom to klidně jako mohli udělat, že by to v pátek vyšlo. Co myslíš? Klidně. Zkusím, pobavíme se s Markem a uvidíme, jak on bude mít čas a dostaneme se k tomu. Každopádně, abych jenom to dokončil, tak nebo odpověděl na tu otázku, tak já bych do United bral stopera a ty středního záložníka. Jo. Nebo respektive, oba dva bychom brali Bruna, ale potom jsme se bavili, jaký post další. Mm-hmm. A poslední otázka, koho byste vybrali do svého týmu? Saného nebo Sancha? No, jsem zvědavej. Ty máš radši Saného. My boy. Pověř Saného určitě. My boy, to je jasný. Ale no, když jsem tu otázku viděl, tak říkám, to je jasný. Sané prostě. Sané je můj kůň. Ale na druhou stranu, po tom zranění o tom nejsem úplně přesvědčený. Za mě Sancho. Ale zase nechci Saného odepisovat. Takže, hele, kdybych se měl rozhodnout v tenhle moment, tak Sancha. Ale kvůli tomu zranění Saného. Ale kdybych si mohl počkat do konce sezóny. A uviděl bych, že Sané hraje v té stejné formě, jaký hrál před zraněním, tak určitě Saného zase. Mm-hmm. Ty si nepočul si můj odpověď, lebo mi trochu vypadli. Aha. Já jsem povedal, že za mě Sancho. Ok, kvůli čemu? Ako si rozprával ty, to zranění to je akože největší důvod, mm-hmm. Ale zas, koho byste brali do svojho týmu? Otázka. Hráme v Anglicku opět? No. Víš, akože... No? No vieš, to je to také do svojho týmu. Do svojho týmu myslí akože do United alebo do nejakého virtuálneho týmu. Vieš ako? Jo, chápu. Pretože je to rozdiel opäť Sancho hviezdí v Bundeslige, ale on prakticky Premier League, aj keď Angličan neodohral ešte nič. No jasne. Riskovali by sme prestup Sancha do anglickej ligy s tým, že sa nechytí. Opäť je to risk. Možno rovnaký risk ako to, že sa Sané pozraní. Mm-hmm, také strašne
možno keby to bola otázka, že koho by ste brali radšej do United alebo niečo také, tak to už by bolo možno lepšie odpoveď. No a dobře, ako by si bral radšej do United? Podľa mňa tam... No, Saného. A hral by si Saného vpravo? To je práve podľa mňa ten problém, pretože pokud sa bavíme o United, tak tam máš Rashforda s Martialem vlevo. No, a já, to je pravda. Víš, a to je, že ono práve do United, práve preto som na to nechtiel odpovídať na konkrétny klub, pretože do United bych Saného určite nevral, tam bych bral Sancha, stopro. Protože potřebuješ pravý křídlo, ne levý. A jasně, já vím, že Sané dokáže zahrát i vpravo, úplně v pohodě. No, dokáže zahrát vpravo. Ale není to jeho primární post, on je nalevo je lepší. Ale opět je tam otázka, že či ten Sancho prostě bude hrát dobré v té anglické lige. To jo, ale v tom, na to, tady už bych se toho nebál, protože u Sancha máš risk, že se neprosadí v Premier League, u Saného máš risk... že se nevrátí do formy po zranění. Takže to máš tak, to bych jako vynuloval. No, to je také, dost těžká otázka, no, podle mě. No jasně, z mýho pohledu bych to také vynuloval, ale potom rozhoduje to, že do United potřeš pravý křídlo, ne levý, takže proto Sancho. No a Sancho je Angličan, to je další věc. Jo, ale... No, s tím pravým křídlem máš jakože asi pravdu, no. Pro mě je důležitější, že je pravý křídlo než Angličan, to bych moc neřešil, v United je dost Angličanů. Takže asi tak. Do Juventusu by mohli obi dvoj zobrať. Zhodneme sa. Jo, a potom by Ronaldo vyhral najlepšie strelce. No. Alebo by Sega na lavičke. No. A nehral by krídlo ľavé. Jo. A by Higuain v útoku. Tak Higuain by byl... No, furt na tom stejne. Možno o pár kil chudší, že by trošku vybehal viac. No však ono si řekneš, víš, že by mu vytvořili šance, jenomže oni by už byli u vápna, by se ešte rozbíjal na půlce. Takže by mu to moc nevytvořili. Každopádně končíme, zase voláme hodinu a půl. Posťažuj se a potom se čuduješ, že nikto nemá rád. Netrep. Já tak nemám rád toho prážu, on by stále tu najradšej ukončil čím skôr. No však to je jasné. Stále tu trepa 3 hodiny, jebe. Jo hele, ještě jedna věc. No kludně si porozprávaj. No k těm italským útočníkům. Tak Mauser, no. Z uzavření skupiny, psal tam teda Zazu, OK, ten ne, ale potom tam napsal Peleho a ten se reálně proseděl v Southamptonu. A je to útočník. Ale šel z holandské ligy. To je jedno, ale je to Ital. Ale šel z holandské ligy, kámo, tam no, se zastřelil. Dobrý, tak končíme. No. Ještě něco máš na mě, ještě něco na mě, vyberá na mě. Hele, mám několik, protože první byl Jorginho, Ital, že jo, takže jasný. Potom... Ale já jsem podal ofenzivní. Ne, to si řekl až po tom, co jsem řekl Jorginho. No alebo prostě tam Jorginho, okay. Mám si to znova přehrát, chceš to tam pustit. Ako OK, jeden hráč, OK, Jorginho, no. A čo? A potom jsem podal ofenzivní a už si ho nahrát. No ne, a teď jsem řekl Pele a ty jsi řekl Ital. Takže to je Ital. A mějte se přesně tak, jak chcete, lidi. Vidíme se zase příště, čus. Boriny, ty kokso, Boriny.